Nadlouho je konec se vším, zatím skončit s cestami tam nahoru, je to velká škoda, protože hrozí strašné nebezpečí, že? Viděl jsem někoho, kdo tam vysílal morzovku. Já jsem si to zapsal, koukej, mám to tady v kapse. Koukej. Že to? Přečti si to. Víš co, napíšem si úkoly a pak se sejdem a budem to ještě řešit. U tebe? Jo? U mě, dobře. Hm? Tak ahoj. Ahoj. Já si myslím, že bychom se do toho měli nějak pustit a prozkoumat to pořádně. Já jsem o tom přemýšlel a myslím, že jo, že bychom se to měli prozkoumat. A proč? Tak někdo si prostě posílá zprávy. Co je na tom tak zvláštní? Že bychom mohli něco prožít. Když myslíš, no. Ale jak, nevím, jak se ženeme. No, jeden nápad bych měl. Jo. Musíme se ale sednout pištěl. No hele, pištělka není problém, já ji mám na klíčích.
Ne, mě totiž napadlo prostě jít po ulici a vypískávat tu zprávu, kterou si včera zaslechl. No to víš, že není jako pravděpodobný, no. Že se na to někdo chytí. A to je blbý nevz, je to... Ale to nikdo ne... A máš lepší nápad? Když nevíš, když je tady, to chceš jít po celém městě. A máš lepší nápad? No ne. Tak ne. To nikdo nemá zájem. Mat. Na tu cenu. Půjdeme. Musíme. No bohe, jaký vzorky. To si nemá co na práci. Čum buchty. What's up, Spot? Hey! Hey! Hele, malej kluk. Jo, Emilio, zavol jsem ty prachy. Co? Co ještě máš? Hej, co mu děláte? Ani, kece, exote! A jak se jmenuji? Já se jmenuji Pedro. A uteč. Ta melodie, kterou jsem ti vysílal. To vám já kvůli doma. Hele, viděl jsi ty dva kluky, já bych řekl, že jim to něco říká. Že jsou to oni. Musíme je sledovat. Tak jo. Tyjo, pojď radši pryč, jde. Nechoď ke mně, mám to doma zavařený a sám. Nahoru taky nechoď. Nemusel by ses už odtamtud vrátit. Víš sám dobře proč. Víš sám dobře proč. No to zkrát. A to jsou oni. Už je máme. Tamhle bydlej. Za nima. Za nima. To je špatný.
Ahoj kluci. Co tu chcete? Co tu chcete? My víme, že máte trápení. Zachytili jsme vaši zprávu. Víme, že chodíte někam nahoru a že s tím máte problémy. My pomoc nepotřebujeme. Ale my vám chceme pomoct s vaším problémem. Chceme zažít něco nového. Vypadněte z tohle baráku, okamžitě, hned. Tak dobře, tak jdeme. Tak my jdeme, ale pamatujte si, že jednou nás budete na kolenou prosit, aby jsme vám pomohli. Víš, co nechápu? Teď my chceme pomoci, já nevím, proč nás vyhazujou. Neboj, myslím, že na tvá slova dojde. Ty bláho, koukej, kolik je hodin. Bude doma zase mazec. Hej, kdo to tamhle? Pedro! Pedro, pojď sem. No tak, ty víš, kdo jsme. No my, jak jsme tě zachránili před těma zelenýma vestama. Aha, stát se v rajče. Potřebujeme se dostat ven. Zkus najít klíč, někam tam. Tamhle, trávě někde. Trávě. Tak já jdu najít ten klíč. Včera mi rodiče zakázali se s tebou kamarádit. Proč? Protože jsme přišli pozdě domů a nemůžu s tebou chodit ani do školy. Musíme najít nějaký jiný způsob, jak se spolu dorozumívat. Jeden nápad bych možná měl. Jo, a jaký? Znáš ve městě dům u kočky? Víš, je tam jedna taková stará používaná schránka. Jo. Můžeme si tam přidávat skoty. To je dobrý nápad. Vinsku, podívej. No, ten průšvih. Tam jsme my, no.
mě zakázali se s tebou kamarádit a táta se sem chodí pravidelně dívat. Jako teď, vážně? Jo, teď nás uvidí spolu a já jsem v průšvihu. A můžem. Tak možná to vyfutili třeba předtím, než nám zakázali, než ti zakázali s tebou kamarádi. Se mnou kamarádi. Ne, vidíš, mám oranžový tričko. Vidíš? Ty jsi ho dostal až potom. Ne, to tričko jsem dostal až potom, co mi to zakázali. Tam nahoru. To ano. Tak, takže... tak se sejdeme tady. V sobotu. Ve tři. Slyšel jsem Bartoně a Pepina. Domluvali se na něco v sobotu. Sejdou se tu. Jo. Musí se v sobotu dostat nějak ven. Musíme je sledovat. Čekněš, já něco zjistím. Ale tati, no. Já bych potřeboval pustit ven, no ne, ten jistě. V každém případě, víš, že máš zaracha, v podstatě jsi přišel pozdě, tohle to, tak o tom se jdeme bavit, to prostě nepůjde. Ono je ve městě výstava motýlů a my budeme brát motýly ve škole a já bych je potřeboval vidět. Kdy je ta výstava? Výstava je teď, bude za půl hodiny, takže musím hned jít. Tak dobře, ale do pěti budeš zpátky. Co s tou fotkou? Jedině, že bych došel za Ontáriovcema a požádal je, aby tu fotku sundali. Kruci, ale kde má Ontario klubovnu? Počkat, holky, ty se tam chtěli k ním dostat, ty určitě budou vidět. Ahoj holky. Ahoj holky. Co chceš? Vy jste se kdysi chtěli dostat do klubu Ontario, že jo? No to chtěli, ale nevzali nás. Ale víte, kde mají klubovnu? To víme. A kde teda? No, půjdeš dolů ke kostelu, a potom doprava, doleva, a ke skutku. A tam to mají. Ahoj kluci. Prosím tě, tady máme mít klubovnu, sem nikdo nesmí, co tady děláš? Kluci, já mám takový problém, mohli byste mi pomoct? No, ale záleží na tom, o co jde. To nebyla nějaká šílenost, my jsme pěkně spořádaný klub, takže... Ne, není to nic špatného. Jde pouze o tu fotku, kterou jste pověsili na nástěnku. Já bych ji potřeboval. No ale jestli ti jde jenom o tu fotku, tak to není problém. Zastav se tady zítra a my ti vytiskneme novou. No, ale já potřebuju zrovna tuhle tu fotku. A proč prosím tě, když tyto fotky jako fotka? Neboj se, žádný prachy na tebe chtít nebudem, ne? No ale ne, o prachy vůbec nejde. To je jiný problém. Tak nám to řekni, o co to teda jde? No a můžu si sednout k tomu? Jo, klidně si sedni. Děkuju. No víš, věc se má tak, že já mám jednoho kamaráda Vinska a my jsme jednou spolu přišli strašně, ne svojí vinou, jsme přišli strašně pozdě domů. A moje rodiče mi zakázali se s ním kamarádit. A jednou jsme se potřebovali nutně sejít, tak jsem se vymluvil na výstavu motýlů.
a přitom jsme se šli podívat na vaši nástěnku a zrovna v tu dobu jste tu nástěnku tu fotku udělali. No tak rodičům řekni, že ta fotka už je třeba starší. No víš, to nejde, protože zrovna ten den, kdy se tu fotku vyfotili, tak jsem dostal nový triko. No a proč jste šli ven vlastně? Co bylo tak zajímavé? Protože my jsme ve městě objevili u dvou kluků jeden velký objev. Má to být něco velkého, něco, co ohromí celý svět. No dobře, tak nám řekni, co to vlastně je a my ti tu fotku teda dám. Ale to je naše tajemství a to ti mi říct nemůžeme. No dobře, tak nám teda neříkej, ale my ti zase nedáme tu fotku, něco za něco. No dobře, tak já ti to teda řeknu, ale musíš mi dát nějakou jistotu. Ještě to řeknu, že mě nepodvedeš. No tak dobře, my teda fotku z vitríny vyndáme, ale ty, pokud nebudeš dlouho našet žádnou zprávy, tak mi tam zase můžem dát. Tak dobře. Ahoj. Ahoj, Pedro. Ahoj, co potřebuješ? Hele, my od tebe něco potřebujeme. Umíš odemknout zámky? Jo, bez problému. Jo, a pomohl bys nám, otevřel bys nám zámek u klubovny Ontária? Jo. Jo? Takže 6 hodin večer nám jí odemkneš? Jo, všet bude otoucená. Tady je ale věcí. No jo, to je ona, ta fotka. A co je tohle to? Radši už bude. Jo, a to je deník, nějaký deník. Koukej. To mi se nám mohl hodit, ne? Thank you.
Tak já se jdu na zdraví. Kde jsou? Nevím, ale do města určitě nešlo. Jdem tudy, jdem tudy. Kudy teď půjde? Podle mě to já bych šel tudy. Tam je tak zarostlý, já si myslím, že tudy. Tak se střihne. Tak dobře. Já co jsem? Ne, jdem nahoru. Zkusil nahoru, se porozhlídnem. To je ono, jak o tom mluvil Pepin s Bartoněm. Určitě. Jo? Tak musíme někudy slézt dolů a musíme to prozkoumat. To je nádherný místo tohle. Sem bysme mohli v létě jezdit tábořit. Měli bysme se to tu nějak pojmenovat. To třeba dělá skály. Bartoni, já vůbec nevím, jak tě dostat nahoru. Já jsem úplně bezmocný. Já zkusím něco vymyslet.
Hele, není to náš starý přítel Pepin? Nemáš náhodou problém? Jo, máme, můj kamarád Barton spadl do té jámy a nemůže vylézt. Takže to vypadá, že na moje slova nakonec došlo, že jo? Koukám, že jste v průšvihu. Tak uděláme výměnu. Vy nám řeknete, co tu hledáte, a my vám pomůžeme. Souhlas? Ano. Jakým způsobem chcete pomoct? Jaký na to máte prostředky? Chci nějaký důkaz k tomu. Máme lanu. Navážeme ty lana na sebe a hodíme je mu dolů. To vypadá slibně. Hodíme ti lano dolů. Tak fajn, házejte. Tak Bartoniu bychom pomohli a teď ven s vaším tajemstvím. No dobře, dozvěděli jsme se v jednom starém deníku, že se tady někde nachází jeskyně obřích trilobitů. Trilobitů už svět viděl spousta. Ale tyhle nejsou obyčejný, ty jsou 3x a 4x větší než v našem muzeu. V muzeu jsme se ptali a říkali, že kdyby existovali, že by mohli mít nevyčistitelnou hodnotu. Já myslím, že bychom se mohli spřátelit. Tady už půl dne, můžeme to tady ty trilobity hledat třeba celá léta. Musíme to zkoušet. Člověče, ani vindru, nezbyl ti v torně a hváč aspoň. Nemám ani cigára, nemám teď pitvy. Volem. Tak si pro něco někam dojdem. Ticho, poslouchej. Co je? Drž hubu, poslouchej. Hele, tam někdo jde, to je mohl být ty malý caparky. Hele, hoď, jdeme je zmáčknout. Thank you.
to je on. Smakni mu, pojď. Je, to je Pedro. Pedro mrknul se, žádný prachy nemá. Ale zváníme peníze, víš co, pojď s náma, ty se nám budeš hodit. Tamhle nějaká jeskyně. Jdeme to prozkoumat. Jsme u jeskyně. Musíme se tam nějak dostat. To nebude problém. Musíme to tu ještě prozkoumat. Hej, Sandy, co je ti? No, chlape, vstalej. Dobrý, seš živej. Pojď, jdeme. Co to pro boha bylo? Nevím, člověče, snad nějaký zemětřesení. Tady seš, pojď se mě. Pojď, zvládneš to, pojď. Dobrý, mám tě tady. Tak co, kluci, se všichni v posádku? Jo, dobře. Děkujeme. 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 A to nestalo za fajfku tabáku.